Dámy a pánové, já vás vítám u našeho speciálního dílu a dneska se poprvé za dob existence našeho podcastu podíváme do Česka a k tomu jsme si tady pozvali dva naše hosty, který nám doufám dají svoji knowledge, protože když jsme tady s Lanížem a s klukama vlastně přemýšleli, kdo by se mohl zúčastnit, nějaký jakoby expert, který je nestranej, tak jsme zjistili, že těch lidí v Česku je asi tak pět a zrovna tři sedí v podcastu tamhle za mnou na televizi u Boryho, takže je to jako opravdu těžký. Ale jsem rád, že jsme se tady setkali s Garim a se Švejkem. Doufám, že dneska nebudete moc zaujatý pro Spartu a Tatran, takže jak se máte, jak se máte kluci a zároveň tady vítáme i Ladiže. Začneme Garim třeba. A díky, díky za pozvání a stranost, doufám tady, že to bude celopořadový téma. A já se mám moc hezky a budu dávat rozumy, budu se pokoušet, spíš se budu pokoušet dát rozuměji a, a chci se hlavně hezky tady bavit s vámi, ještě to bude určitě dobrý. Já děkuji za pozvání, vážím si tady takovýhle exkluzivní společnosti. já mám se dobře, dneska mě čeká ještě komentování, byl jsem nucen podřeknout zápas Liberec, uh, Liberec SKV, což, což mě jako zajímalo, ale čekám ještě další komentování, a sice Viktorka Plzeň proti Servet. Takže dneska je to jako fakt sportovně nabitý zápas, ne zápas den, to je, to je doslovu. A jinak taky se zvědav, co dneska zhodnotíme. Tak to ale prošvihneš ten Liverpool, ne? Když si takhle zakomentuješ. Tak ten Liverpool, jak je ono. Všem jste si, že pár lidí tomu říká Liverpool, mě, mě za to přítel mě hrozně peskuje, ale jsou volně dva lidi, kteří tomu tak říkají. Tomáš Rosický a Indrik Trpišovský. Nikdo jiný ho neslyšel, ale město jako hrozně líbí. Liverpool. To je nějaký myslím, akcent, takový nějaký, je, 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 je. myslím si, myslím, že to je jako tlačený takhle, jako na ten, no, no nic, tak, já mám tak, takový tak. Takový tak. <laughs> suchý anglický, teda. Jo, jo, tady já. to je, tady díl, dobře. Co, <laughs> to, Díky taky za uvítání, hledám to úplně nejlíp, nebudu hlát, ale teď se na to, asi se uvídáme, můžu se věnovat aspoň splněným věcem a, a, no, teďka je to trošku náročnější, samozřejmě s tím, a pojedu do Česka a uvidíme se tam možná na klinice u Pavla Koláře s videou. Hele, jestli tam budeš pondělí, já jsem tam celý příští týden, takže dej mi můžeme se tam potkat. Můžeme dát, můžem dát, podcast live. Dělali jsme si se randu s Fidou, že, něco na to, že něco natočíme společně tam z kliniky aspoň. Uh, jak jsem říkal, chceme to trochu trochu komplexnější, takže já vám vykopnu první otázku a to je, jak se díváte na Superligu v posledních letech? Eh, jestli, jestli, se zlepšuje, zhoršuje nebo stagnuje? Vlastně kam se, tím, eh, kam se ta Superliga ubírá, když má vlastně po základní části, jak se to dá dobře poměrně zhodnotit? A myslím, že Gary to má, Gary to má hodně v živý paměti, když ještě před pár lety hrál. A bude vědět, a švejky samozřejmě sleduje, takže to mě zajímá. A uh -huh. pojďme klidně od Garyho na to. Ale well, přijde mi, že po nějakým uh coming outu některých, některých týmů, kteří si uvědomili, že dělat si to úplně jako na zelený louce s těmi a podmínkami nedá. A začali do toho fakt jako šlapat a dá se říct, že ta, že ta, Superliga se trošičku jako rozšířila. A v těch horních patrech je to zajímavější. Konec je na tom ten pohled na letošní tabulku po základní části je dost povídající. No, ty týmy jsou tam pěkně narovnaný, hrál se v podstatě do posledního kola o má důležitá umístění ať až už, až už ve čtyřce, nebo, nebo prezidentský pohár, takže, takže co se jako atraktivity týká, určitě super, ale myslím si, že nejenom jako samotný atraktivity pro diváky, pro fanoušky, ale i spíš pro to sportovní florbalový zázemí, že můžou být uh, lidi v tomhle tom jako směru docela, docela spokojení. Já říkám, že, uh, že se blížíme Švédsku, Finsku, to si nedovolím uh, vůbec jako tvrdit, ale ale je to jako zajímavější, je to daleko atraktivnější. A, a určitě se pak ještě dostaneme k tomu, jaký tam jsou jako týmy na, v těch dolních patrech, jaký má maj, jaký přínos. Ale no, když se pak se jako hlínu za, za, za těmi posledními roky. Tak jo, je tam nějaký je jako podpis a trenérů, který jsou dlouho u kormidla. A koukám teďka tady na fílu, takže Bohemka jasně. A, ale vlastně no, není to jako úplně nějaký stereotyp, je to, je tam takový progres uh, i u tak ofenzivního týmu, jaký, o jako, jakým jsou koukání. A, a je jako to zajímavý sledovat, prostě není to jako ústřelný jeden manšach, jako byl třeba Loni Tatran. A, ale je to daleko pestřejší a v tomhle tom ohledu minimálně se to trošičku už právě těm severským soutěžím blíží. Že to není tak jako monotónní, že by no, bylo v podstatě od začátku jasný, kdo si zahraje o titul a, a kdo, kdo se stoupí. Takže to je asi můj úvodní výkop. Já teda si rovnou navážu na Garyho, jestli můžu. A ta úvodní otázka hodně, hodně jako komplexní, ale já si myslím, že se to jako Superliga se určitě zvedá. Třeba já jsem, já jsem svůj poslední Superligový zápas odehrál někdy v dubnu 2018. A myslím si, že za tu dobu to prostě to prostředí opravdu je, je kvalitnější a, a jako z mnoha ohledů, Gary už tady část toho zmínil. Um, když třeba vezmu jenom jako prostě hru, tak teďka nedávno jsem měl možnost se bavit, bavit s Jardou Berkou, který sám jako potvrzoval, že třeba ty nároky, které byly už jenom třeba před těma pěti lety, se prostě úplně jako zvedly, jsou, jsou jinakší když se občas třeba i bavím s klukama z s ta tak prostě jako ta každodenní práce, to je prostě se skládá jako, z, z jako mnohem vyššího množství tréninku, než na to, na, na to jsme třeba byli zvyklí já nevím, já jsem, já jsem trénoval, říkáme to 6 let, čtyřikrát, čtyřikrát týdně s týmem, pak možná nějaký jako individuál, pak zápasy, tohle se asi zvedlo, tak to můžete být, říct, pak třeba i vy, vy klusi třeba to by mě zajímalo, jako, jak to třeba vypadá ve Švédsku, ale třeba já jako Přijde mi, že se to jako hodně posouvá i třeba hlavně jako směrem do toho jako marketingu a obecně ty přesahy, že třeba co, to, co dělají ty jako fakt tyto týmy, ať už je ta transparta, jsou to fakt se snaží okolo sebe budovat takový prostě tu komunitu, no, že jako to se mi, to se mi hrozně líbí, že to jsem v těch dřívějších letech jako tolik uh, neviděl, nebo jako bylo to spíš ovedmělněj, ale, ale prostě teďka, teďka, se to jako fakt tvoří a, a mám z toho hrozně jako mám toho hrozně dobrý pocit a ještě kdybych na chvíli ještě se vrátil k té týře samotný, tak prostě ta vyrovnanost, kterou jsme viděli tady tuhle tu sezonu, tak to mi přijde úplně fantastický, protože přesně jako nikdo asi nechce vidět úplně odstřelený tým o od 20 bodů, ale že se jako do posledního kola se tam perou tři týmy o to, kdo půjde do play -off z prvního místa, tak mi přijde, že jako ta reklama nemůže být asi lepší pro tu ligu, takže jako super, fakt super. Já to vidím jako reze pozitivně. Já určitě můžu potvrdit to, že když jsem odcházel, tak už se začaly dělat trochu změny v tom tréninkovém procesu, hlavně teda v Tatranu. Hmm. A je pravda, že postupně se tam pořád předává víc a víc. Samozřejmě není to jako velký skok, ale v porovnání asi před 6 lety už to bude velký rozdíl a je to vidět určitě na tom přístupu, výsledky a asi i těch i to, jak ty týmy dokážou hrát, no, jaký skill se objevují v týře, jaký goly padají a je to zase prostě modernější, novější a občas dělám sám srandu z toho, jak mě předběhnou prostě už mladí, kteří jsou pro ně mladí, jako, což je úplně e, se vším respektem k vám úplně vším, jako. Už jsem slyšet, pánové. Jměl tak... Jo, Mě to tady nějak uh, se první problémy, co jsme z nikdy neměli. Uh, já jsem se tady chtěl ještě, než jsem vypadl zeptat Garyho právě, když uh, se vracel ze zahraničí, tak kdyby mohl srovnat tu sezónu, vlastně, jak kdy vyhrál prostě, když se zvrátil a třeba tu letošní, jakože si vidíš fakt jako, se to zvedlo o X procent, nebo jako zase ten rozdíl dost tak markantní? Uh, budu upřímnej, už to je opravdu nějaký pátek. A kolik tři, a... to nechci, to třeba sedm? možná víc, já si myslím, že už se jako bavíme skoro jako o dekádě, protože to bylo poslední, kolik to bylo? Ne, asi ne, uh, sedm let, sedm let, ano, má, máš pravdu, ale uh, důležitý point je, že jsem šel jako s týmu, který uh, se vyhýbal a barážovým povinnostem, nebo dnes hra na playoff, ale ve švýcarské lize, která už tehdy si podle, podle mého mínění a, jako nezadala prostě s tou Českou ligou, spíš si myslím, že Česká liga už to chvíli jako trošičku šlapala přes. Takže na, už ten krok jako zpátky do České republiky jsem viděl jako hodně pozitivně. A jo, je pravda, že, ty, že v tu chvíli, když jsme se tam vraceli, tak hrála prim jednoznačně Boleslav, ano, Vítkovice, Bohemka, se kterou, se kterou Sparta no, začala prostě zažávat obrovskou rivalitu v tomto směru. A ne na té na nižší úrovni, ale už opravdu jako směrem na hraně jako playoff a, a elitní čtyřky. A navážu na to, co říkali, co říkali také kluci, až jak to hrozně popsal. A je to spousta věcí kolem se zvedla, kolem sportu samotného. A a když byste se mě jako ptal čistě na tu jako sportovní otázku, tak můj pohled na tu úvodní sezónu je hodně zkreslený, protože Sparta tenkrát udělal velký progres a byli jsme tak jako hodně jsme lítali všichni nahoře. Bez ohledu na to asi, jaká reálná sportovní úroveň ve Spartě byla, ale protože to bylo o úroveň o než do té doby, tak, tak si myslím, že jsme si jako hodně pláceli po ramenou. A ano, je to vidět teďka, když se ohlídnu a vidím teď, co se právě děje v těch jednotlivých týmech. přesně kolik si dávají individuály, a hráčský po lineách, a spousta meetingů a spousta jako práce na poctivým ravenší, která, která, tam dřív nebyla. Tak by bylo fajn, kdyby se to jako někde odrazilo a i potom v té kvalitě hry. A teď jenom rychlosti vysvětlím, co tím myslím když by se, tak jak udělala progres česká reprezentace, za což vám teda tady kluci děkuju, protože mě baví se na vás dívat, tak by bylo fajn to vidět i na té klubové úrovni, na samozřejmě na co nejvíc místech, co nejvíc jako počtu klubů, který se tomu takhle věnují a dávají. Takže trošku jsem jako to vzal ze široka, ale, ale tím jsem chtěl říct že prostě na, spíš jsem to bral hodně euforicky před těmi sedmi lety a teď to vidím a s odstupem, že opravdu se jako hrozně zvedlo, no, takže, no, ale spousta lidí taky vyrostlo. a to zase zmiňoval tady Laníš, že na, na ty mladý, ještě mladší, a je to, no, vidím ty kluky skoro dvoumetrový, který kolem mě chodí, který jsem učil a pomalu držet ok jo, takže to je no, no, asi hodně fusatá historie. Když tak máš ten AirBot v té kapuci, jestli ho hledáš. Nehledám, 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 ale si ale, ale nehledám, ne. Ale už už to vidím, děkuji. Na straně. Jo, <laughs> jo, Ale nehledal jsem ho. Dobře, tak to byl takový trochu širší pohled, tak pojďme aspoň trošku k té letošní sezóně. A hlavně k té základní části. A já se zeptám na klasickou otázku, a to je zklamání, lomeno překvapení. A pojďme zkusit prostě fakt jít do takových, to ne, že, jako, že nás překvapilo, že Tatran vyhrál ligu, nebo nepřekvapilo právě, ale pojďme pak jako po takových těch věcech, které nejsou úplně jako napřímo viditelné. Já nevím, třeba příklad chodová, progres oproti loňským roku, takový, a pojďme zkusit vzít jako něco pak hodně zajímavého. Šejku. Tak já zrovna rovnou řeknu ten chodov, protože já jsem takový ten klasický, muzeum jsem přiznal jako, ačkoliv jsem sem byl vybraný jako, jako nestranný, tak řeknu, že jsem trošku straný skeptik, protože vždycky si říkám, ten chodov už takhle nahoře prostě nebude. Ale Měl jsem možnost ho komentovat před měsícem proti varům, a vlastně jsem byl hrozně hrozně mile překvapený tím chodovem. Protože mě, to bylo pár pár dnů tím, než hrál proti Tatranu ten, ten Pohár. A pak jsem vlastně byl hrozně milé překvapený, jak, jak je to jako chytře poskládaný ten tým že vy tam nemáte nějakou úplně, teďka doufám, se nikoho ne, jako nedotknu, ale nemáte tam žádnou ustřelenou superhvězdu jako svýho času Patrika Dožu, který prostě v té době byl něco, byl asi zhruba stejně dominantní jako vy dva kluci nahoře, co jste tady v tom našem, uh, v té grafice. Že, a, ale v současném chodobě jako nikoho takového, jako třeba byl ten pady, nevidím, jo. Ale, ale, prostě máte tam tu první lineu, která jsou to jsou jako zkušený borci doplněný od toho Marka Matouš Pesy jsem ne, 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 ne š, jako špatný jméno, no. fant, fantastické obránce je tam je tam ve středu uh, Nikli Komárek můj dlouholetý kamarád který prostě taky třeba jo, jako neuvěřitelně jako vyzrálej centr. Center Uh, pak tam máte ty, ty dva prostě uh, hromotluky obránce, který zároveň se ale velice týkají s, s hokejkou Bauer, Bauer Stin, s, s tím, prostě, tak na tyhle ty dva kluky říkám, jo, kdybych je potkal, teď si dovolím svoji oblíbenou hlášku, potkat tady tyhle dva kluky v noci v parku, tak se zakousnu do nejbližšího stromu a dělám suchou větev radši, jo. Ne, sorry, ale Zároveň to jako skvělý je, že oni i, i ty mladý kluky tam přivádí. A, jako on velice šikovný. Jako sám jsem, sám jsem do, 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 té doby neznal to, tohle jméno. Ale Petráň, jestli se jmenuje o těch, o těch Petráň, ten zrovna on proti děm. Nebyl to ten, co byl ve Spartě právě? Není, a... je to, je, to, je to jiný. A... A je, to, je, to, je to schoda jméno, ale ne? Jo, ale ten, ten, třeba na ten kluk, já myslím, že to bylo, to, bylo asi jeho celá, ten teprve zápas, ale ten frajer proti těm varům, ten tam dal asi tři góly, ten prostě to má přilepený na hokejce takovým způsobem, jako o čem se mi vždycky jako, akorát jako zdálo. Takže jenom hrozně se mi líbí, že i ten chodov, který vždycky byl takový jako podceňovaný, tak i, i, proti tomu Tatranu vlastně, jako, ne, že v posledních letech se počká, jo, chodov, ten už má nejlepší za sebou, on má nějaký za sebou, ty už musí dolů, ale prostě ne, ty, ty jako oni vždycky dokážou ten manšat postavit fakt jako konkurenceschopný a předvádí to i v této sezóně. A to bylo pro mě jako jedno z největších uh, týmových překvapení, musím říct. Měli jich překvapení. Asi a si když přidal slovo. No. Uh, a můžeme jít ke Karimu teda. <laughs> Jestli teda nechce se opakovat, neopakujme se, to je zbytečný samozřejmě. A teď to máš teda trochu těžší. Uh, ne, já nebudu se, nebudu se no. Vyjadřovat chodovu, to byl teď pěkně hrozně hezky zvládnul, ale já mám takový tři, tři body, které jako dlouhodobě sleduju v té soutěži a mám v nich jako nějaký um, osobní uh, sympatie a to je první věc je Liberec, který se uh, dlouhodobě zvedá a, a přesto není schopný udržet uh, nastavenou úroveň uh, po delší časový období, bohužel jsou to jako velký nějaký kolizní úseky, který si myslím, že Liberec uh, ochudili třeba letošní sezóně o to, aby se porvali o elitní čtyřku, což je velká škoda, protože tam vidím velký potenciál a v týmu, který, který se skládá z hodně mladých men a, a, jsou tam kluci, který si taky stejně jako zase použiju příměr české reprezentace, a která si přestala dělat těžkou hlavu ze Švédu svinu a prostě na ně vítla. A tohle mají ty kluci v Liberci, taky nezatížení nějaký, nějakou historií. A takže to je jedna věc, a docela bych byl zvědavý, jakým způsobem by si třeba popasovali v vyřezacím části Pavouka už právě na té bázi třeba semifinále. Asi to nebude ještě letos, ale, ale bylo by to zajímavé. Druhá věc je, a co se mi jako hrozně líbí, a to už, jestli jsme se tady kluci říkali před samotným před pořadem, že zkusíme lekci upozadnit Spartu a Tatran, ale skoro okolo s těmihle dvěma týmům se vyjádřím. A u Sparty a mě fascinoval Jirka Kárny a letos, protože asi široká veřejnost líčil a čil si Karas prošel a, a prostě zvedne se ze smrtelný postele, vezme, vezme rovnou hokejku do ruky a, a, prostě zase všem ukáže záda, což je nádherný příběh letošní sezony. A, samozřejmě s ním je dokreslená i ta, i ta spolupráce celé liny, to znamená a Mikuláš Krbec, a, Košir, a, Roby Kushir, a, a no tam je Mára Zouzál a, a ten poslední... A, a píle, ne? jo, jo, prostě. přes, přesně, přesně, tak. Nový, nový, kapitán, očividně jako dobře trofený a trofený řebíček na hličku, ale ale přesto, že ta má Sparta má takhle jako unikátně dominantní lineu, kterou neměla nikdy, tak je tak zásadní kontrast se zbytkem týmu, že to prostě jak všichni vnímá, to stačí prostě na, na, pátý místo a ještě z toho budou jako velký, a velký opletačky a buchví jako povedou v letošní sezóně. Naproti tomu Tatran a neskutečně, neskutečně vyrovnaný, vyladěný tři liny. A to je, a kluci koukám na, koukám na přenosy a říkám si, Jo, já ty kluky znám všechny a vím, jak, jí, jak, hráli. Samozřejmě udělali za dlouhou dobu jako velký progres na všech postech. Ale říkám si tedy, to musí jako z pohledu, jsou prostě některé věci, schémata, které jsou čitelné, které by se daly jako na bránit, kterým by se daly, kterým by se těm problémům se dalo přecházet a stejně. A to Frida vyladí tak, že, že prostě za šlepe. šlape. Šlape, mě to baví, a přehrává jakýkoliv tým, a nejenom na, českým, na českých palbovkách, a prostě v první, ve druhé, ve třetí lajně. A, je to hrozně hezký. No. A vidím tam právě ten kontrast toho, když jsem zmínil Spartu a tři frajeři elitní desíce kanadského budování. Tatran má svoji první lajnu ve druhý desíce, ale hraje se to, je to prostě týmový sport. A jasně, pokud budu chtít vědět někoho, jak zapíše desetkrát hat za sezonu, tak se probojat na Karase. A když budu chtít vidět na tým, který bude rozdávat radost ve hře celý liney a, a, pak další střídání, tak se budu na Tatra. No. Tak doufám, že za to nezasklej na Spartě, ale, ale to je prostě realita. A když Vlastně, když se podíváte, tak je to vlastně strašně jako obrácení k té koncepci té Sparty. Já bych se na to spíš zeptal protože určitě tady v tom bude mít jak říkám, prostě trošku zaujatý názor, ale vlastně, že Sparta právě vždycky to budovala tím stylem. Prostě je to tým, je to tým tří line vyrovnaných, prostě snažíme se to dělat co nejvíc vyváženě, ale to si to prostě prostě obrat o 180 stupňů a je to o pěti, možná třech lidech, který mají jako tu budovou produkci. Teďka jsem něco zase, že se snad bad, e, Mikuláš Krbec zranil, nevím, co hmm. na tom pravdy, nebo jak vážně. A vlastně, že ta koncepce šla úplně jako opačným směrem, a jako z roku na rok a tak mě zajímá, jak, vlastně je to, jak to vlastně působí v té české lize, určitě tomu, tomu máte blíž. No, já jsem teda s okolností na Spartě hráčsky strávil asi sezonu a půl a už tehdy tam byly jako velké ambice, které jsou prostě z toho týmu cítit doteď, a i když přijdete prostě na ten, na ten podvňák, že jo, tak tam prostě jako třeba to, to jsem, o, to, o čem jsem mluvil na začátku, tak prostě marketing, ty akce okolo, tam prostě je to hrozně jako zmáklý, prostě hala fantastická, ale prostě furt té Spartě, co se týče hry, co se týče toho kádru, jako něco, něco jako chybí, jako je tam co si prohnilého v tomhle tom spartanském státě a jako... Uh, jo, jak, hele, teď teďka se dobře, Fílo, a kde to je? Kde to je? Dokážeš to pojmenovat? tak, ta tam prostě jako od řadu let prostě ví, za čím si jde, co si buduje, prostě ty kluci, který teďka, na kterých to stojí, tak jako já a půlku z nich jsem zhruba zažil a přesně jako ty, ty se začaly jako uh, ty, ty, se začaly vychovávat od bala, ty jsou tam prostě, já nevím, uh, tak Benny je tam někdy od, od jako dorostenců, do Martin Milfaj taky je od dorostenců, půlka týmu tam prostě od dorostenců, zbytek je tam možná přišel někdo do juniorky, maximálně jak Tomáš Hanák, tam přišel jako uh, do chlapů, David Šimek, ale je tam prostě jako. Do, do těch kluků je jako, je, je, je to DNA, ta transký jako je fakt jako jako vněšovaný od, od, od útlého věku. Spartá myslím si, že trošku začíná přicházet na to, že by bylo taky dobrý sáhnout občas do té vlastní jako líhni, ale vlastně jako ten vě, většina, doufám, že nebudu moc kritický, ale většina toho kádru je prostě poskládána jako vody a, a, přesně, tak jako ono je hezký mít jednu, jako teďka budu akorát opakovat Gary slova, ono je hezký mít jednu a super lineu, ale pak vidíme, když prostě jdou proti Tatranu, tak oni jim dajde jako dva jako obrovský velágoše, prostě kolik to tady bylo a uh, 10, 2 a 12, 4, no. uh, A, už jenom říká, ale pro mě, to, pro mě to taky trošku jako těžký to hodnotit, protože je tam vidět jako extrémní snaha. Prostě přivedou ty hráče, jako je ten, ten Bohuslávek a tyhle ty zajímavý hráči, ale pak on vám, on vám prostě odejde Bohuslávek jako za nějakých jako podivných, jako podivných událostí, okolností. Uh, na, na začátku sezony se řeší to, že tam je prostě absolutní nekomunikace, že se sebere sebere kapitánský C Prunerovi, dá se to jako nováčkovi um, a Martinu Pražanovi, což jsou takové dílčí věci, které možná jako, jako trošku, tu, trošku tu nepohodu, jo, nebo já nevím, prostě zatím, zatím prostě, nebo minulá sezona přivede se tady jako Švéd, který vlastně jako po asi šesti zápasech jako je odejít. Je to obrovská snaha, ale občas ty kroky nejsou prostě jako správně zvolený. Tatran si taky prošel nějak, když bych takhle měl porovnat tyhle ty dva týmy, Tatran si taky prošel jako chvíle, kdy to prostě nefungovalo, ale přijde mi, že oni se spálili dřív a teďka už prostě je to v těch zátech kolejích, Sparta ty koleje asi zatím ještě stále ne a ne nej. Ale já sice nemluvil konkrétní moc, tady Ne, tak jasně je to těžký. Zí no. uh, si tomu něco lanýš? No, mě by teďka zajímal vlastně pohled Garyho na tohle. Teďka, když posloucháš Vejka, který to má možná trošku z dálky, nebo z určitě větší dálky než ty, tak jak tomu, jak na to reaguješ, Gary? No, hlavy jsou to ta jména, který, který, tady Kuba zmínil a ať už svého jmenovce, že Kuba Bouslávka, od kterého já jsem si jako hodně sliboval, byl jsem i u, a teď si jako neplácám po ramenu, ale byl jsem vlastně při jeho nahánění, a aby, aby, Sparta byla jako tou novou destinací, kde jako rozkvete, kde prostě vystřelí a do povědomí všech. A vlastně jsem to tak jak jako očekával, ale, ale to prostoru nechci teďka úplně říkat, že nedostal, nedostal tolik, kolik by, kolik by, dostat měl. Prostě myslím, že asi bych se střetl teďka ve sporu s trenérským štábem. A jestli byl Kuba trpělivý nebo nebyl trpělivý, jestli chtěl víc, než na co jako měl Danou chvíli. To mi asi nepřísluší. To nebylo by fér, jako tady do takhle a z z dálnějšího postu. Ale a souhlasím ještě jako, no, lehce jako zmíním, že opravdu ten, že teď to bylo jako nastavený spíš hodně pracovně a, a velká, velká týmová uh, zpětost uh, a staha dostat se na nějaký jako pěkný výsledek. A teď uh, začali jsme, uh, začali jsme, teď už jako my, ale dobře, uh, Sparta začala. A tvořit nějakou cestu. Zjistila, že k tomu, aby byla konkurenceschopná, je potřeba nejenom jako z těch pracantů a se stavit jim, ale samozřejmě dát jim koření, dát jim tu krásu někoho, kdo na tam tu tvůrčí, možnost jako vloží, kdo jí bude ten multibudový hráč. A zrovna se to jako setkalo v této sezóně. Asi bych úplně nedával, asi bych úplně jako neřekl, že, a, že je to něco jako ultra speciálního pro letošek, protože prostě Sparta poskládala ty nejlepší do jedné liny. A z toho, z toho vznikla m, prostě ta skvělá jako chemie a, a, dominance, bohužel, na úkor všeho ostatního. A, a teď to říkám jenom z, jako na pohled zvenčí, když se podíváte na statistiky a no, zápis plus minus góly, u kterých a, hráči jsou na a anebo góly, které obdrží, tak se bavíme o Otřeba, no, těch, to jsou vysoký desítky rozdílový. A druhá, třetí lajna proti těm klukům, který hrajou, který mají tu čest hrát s Karasem, když <laughs> to, když to jako dotáhnu úplně do krajnosti. No a, a tohle je něco, co si musí asi opravdu jako Sparta porovnat a trošičku, trošičku mi to připomíná začátek let kdy kdy Sparta a jako první vlastně, se rozhodla vytáhnout do boje s Tatranem, skoro okolností zase, a nachoupila. A šla prostě na, teď řeknu sice žoldáci, a já ty kluky všechny znám, to jsou, a jsou to jako kamarádi, Potkáme no, potkáváme se na veteránské lize, takže na jako velký respektním, Ale, ale jo, jsou to jako žoldáci, protože byli najatí, a, a, měli prostě přivést do Sparty něco, co, co si jiný tým jako budovali, ať už to bylo SC Ostrava, Vítkovice, Tatran. A ono to fungovalo, ale vyčerpal, vyčerpala se studnice, vyčerpal se kredit, penženka zavřela a, a zase, to jako začal, zase to byla ta Sparta, kterou všichni nesnášeli, co si budem. A všechno bolelo, jdeme hrát proti Spartě, budeme seřezaný, budeme na ní týden nadávat a pak to přebolí a už zase to bude jako dobrý dokud si já se s nimi nesetkám. Takže i takhle do takovýhle Sparty jsem vlastně já přišel a já jsem byl součástí týhle nepříjemný, nepříjemný, Sparty, to můžou kluci říct, když vás, vás, tady vidím, tak určitě, no nevím, jestli to bylo, jestli to bylo hlavní řeč, kterou vedl ale jsem si 100% jistý, že to byla hlavní řeč, kterou bych vedla. A když se, když se měli s náma setkat, takže to je asi jako ten, teď už trochu s odstupem, to už trošku s odstupem ten pohled a na ten, na ten tým, no. je, nevím jestli, na cesta jako dalšího nakupování nebo vychovávání, ale musím teďka, a, poslední point, musím říct, že teď se Sparta snaží a hodně sahat do své juniorky, má tam hodně prospektů, který by mohli a do budoucna znamenat a, na to zdraví jádro, tak a, to ukáže čas. Já jsem rád, jak jste tady zhodnotili. Nerad bych se tady zasek na Spartě na celou dobu, takže samozřejmě těch otázek mě napadlo během toho fakt dost, ale nechme to být a pojďme. Vlastně tohle už bylo, to nebylo zklamání ani překvapení, to bylo asi mezi, ale pojďme fakt na ty, na ty zklamání a když si neřeknete ten tým, který já myslím, tak mi do toho ještě prosím suňte nováčka z Bučisu. Mě zajímá vaše hodnocení jeho sezóny, protože tuším, že teďka je skončil na předposledním místě, za pár no. Hmm. před pár ještě teda, ale chci slyšet to vás zklamání a pak, když neřeknete, že to je bučis, tak mi zadlejte bučis My Myslíš bačis? No, to bači, bačis nově. Já jsem si hle, já jsem celý Ty. život bučisu a odmítám mi slovo, slovo bačis. Je, je, je to byl, FCS, je to byl vždycky to byl bučistým a je to prostě bučistým. Uh, já, já, teda, když začnu, uh, a ne začnu bučisem, lomenou bačisem, ale a je to jako jedno z našich zklamání Pardubice. Já jsem, já jsem je komentoval, ten první mač proti SKV a druhý zápas proti SKV jsem si je pustil, a jsem, jsem si je pustil jako na videu. A z toho, to se hrál v té hale. A z toho mě, jako, a to nechci být kritický, ale fakt mě z toho boleli oči, že jsi říkal, ty o těch ztrát a těch nepřesností, to se v občas nevidí podle mě ani jako na juniorský lize. A bylo to fakt, jsem říkal, jako zrovna, zrovna, to, SKV, který se od té doby zvedlo, tak zrovna taky bylo poměrně jako po deku. A jako zrovna zápas se jednou tým jsem říkal, ty to je nějaký jako nezajímavý fanoušek, tak ten už se na, na forba dlouho nepodívá. Ale, ale já nevím, co se upřímně teda dělo v, v Pardubici. Vím, že jen tam jako nějaký zkušený kluci před sezónou skončili, odešel šmík, který jež on na němž na němž ta ofenzíva stála. Ralph uh, no, uh, jako dobrý, do, dobrá posílala, ale, občas taky, když, jako, když, když jako úplně se asi uh, takhle, když to, když to, není hraný na něj, tak jako taky úplně jako extra nepomůže, takže prostě ta sezona jako fakt se nevyvedla, tam těch pozitiv se hledá hrozně, a hrozně, hrozně se hledají těžko a já se teda jako bojím, že, že Sokol asi doletí opatroníš, no, jako takhle to vidím. A jenom rychle asi k Bači jsou teda uh, taky mi přijde, že to je trošku teda tým jako uh, jedný dominantní liny, tam prostě, tam jsou ty dva zkušený kluci, že jo, Kuba, Kuba Černý s, s Matin, Matyášem Kalinou, který jako vyzráli uh, vyzrálí kluci, taky jsme měli možnost spolu chvíli hrát uh, a, tyhle ty dva kluci si jedou jako těžké individuály, jako hodně, hodně se snaží, hodně si jedou svoje, jako prostě dávají tomu fakt hodně, ale prostě nevím, no, ten, ten tým jako já nechci, aby to znělo blbě, ale pro mě to není žádný obohacení, jako uh, ligy. Já jako prostě už bych tam raději viděl nějaký prostě nahecovaný ústí, nebo prostě uh, klidně to kladno. A to si jako myslím si, že prostě mnohem raději uvidím tam kladno, než Bačis, protože jako hraje, hraje v zápasy, kde hraje prostě je to sedmý, pražský tým a nevím, jako Vím, že jako ty kluci jsou třeba jako fajn, jsou to i některý dobrý florbalisti, ale prostě celkově ten tým jako nevím, prostě mě nějak jako neoslovil. Takže tě před sezónou měl, měl se jako vejš, níž, nebo jako naplnili to, co si očekával? Hele, já vlastně jako, když jsem se na to dneska připravil, tak pro mě tam jako asi, podle, podle mě ta tabulka vypadá přesně tak, jak by jako zadaných úchlostí asi měla. Jako přijde že možná trošku liberec, upřímně jsem nečekal, že Liberec bude mít tolik vodu, kolik má. To, to, mě, to, bylo asi pro mě největší překvapení, ale podle mě, když tady mám odevřenou tabulku, tak tam máte tu top šestku, která prostě by měla být. Top šestka je prostě Tatram, Bolka, Vítkovice, Chodov, Sparta a Bohemka. To je prostě dlouhodobá top šestka. Pak je tam teda, když to řeknu jako hodně blbě, tak je tam ta 7 až 10, ty si tak jako plácají ty týmy, teda Liberec, Ostrava, Lípa a, a SKV a možná ten se v Black Angels, to, mě, to jsem asi taky nečekal, no. ale ty jo, to jsem mám teďka, možná už vzal všechno. Co Gary? Uh, asi uh, dávám, dávám souhlas s tím, co, co říkal Kuba, uh, asi jsem nečekal, no, rozhodně jsem nečekal, že by, že by, A teď jen, uh, přem, co jsem přemýšlel, uh, On mi celou dobu, jak bude se mu říkat, uh, Bučis nebo Bačis. A vím, že bych měl říkat Bačis, ale nikdy jsem proti ním nehrál. Tak uh, to mi přišlo hezky, jak to zmínil, že ty jsi vždycky hrál proti Bučisu a proto to říkat Bučis. A ne, ne, já bych vlastně vůbec jako neviděl. A trošičku vidím podobnost uh, no, právě s týmem Black Angels, když vstupovali do ligy a přišli mi, že to má jako těžce na párku, že prostě si to sportovně vyhráli. A že na, není to o tom, jestli liga není uzavřená na organismus, tak prostě je tam ta, ta pro, to prolínání z první a, nebo z druhé nejvyšší soutěže do superligy. A je, je to dobře, je to jako, můžeš to vyhrát, můžeš si to odpracovat, ale pak a bohužel někdy můžou, a říkám záměrně, bohužel můžou nastat situace, kdy se nahoru dostane někdo, a kdo očekávaný úplně úplně není, že ten úbrus je připravený pro někoho, by skladno ústí a Bulldog z Brno a najednou tam ale ti tam někdo rozkopne dvaře a vletí ke stolu úplně jakože že řekneš ty tak to jsem opravdu jako nečekal a to je podle mě pře přesně příklad toho Bačisu a přiznám se, že na... je to pro mě to jako tým opravdu nižší soutěže, ale vyhráli si to, vyhráli Určitě by byli teďka naštvaný, že něco takového tady, tady padá, oni si to po sportovní stránce zasloužili. No, tak jak si to no, uh, z času jako vybojoval třeba hat který jsem jako neměl rád, Brno, no tak. Podle mě to, důležitý, to. že si to vybojovali jako obrovskou dominancí v té první lize, oni neprohráli playoff ani jeden zápas. Což... Proto, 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 nechci, jako, abych, aby to vyznělo, že snižu uh, tu úroveň po sportovní stránce prostě a není, není o čem, ale narazili, narazili, teď jako v té své první, uh, první sezóně Jestli to je první, to je jako otázka, no, jestli to nebude jako epizodní akce, ale asi se přikláním zase k tomu, že, že letos možná dotekly, dotekla energie jako na Pardubicím, že asi opravdu jsou jako na tom a, úplně nejhůř. A jsou okolností ve srovnání tady těch dvou týmů a Bačise a Pardubic, tak Bačise kat Pardubic, že letošní sezóně, takže svoje dvě výhry zapsali právě proti Pardubicím. No, ale pro mě to ale není asi jako zklamání, pro mě to nej, jsou, jsou asi, není, jsou, není, to zklamání, to je to asi jako obraz, který jsem, který jsem čekal. Takže a, ty pardubice jako takový, a, jak se všichni známe s Kubou Gurianem a, a máme ho hrozně rádi a vždycky jsme mu tady všichni v přáli, jak, a, že se zachránili, a, tak bylo by jako zajímavý znát jeho názor, jako jestli si třeba říká, že už jsme prostě všichni unavení, utahaní z toho. Věčná záchrana, na, prostě ne, nejde asi do nekonečna pokoušet štěstíčko. No. Ale letos, letos to, je teda jako hodně, hodně uplakali. Ale Buryho ho Sokol nikdy nespadne, pořád žije, teď si to tady jsem i napsal na podcastu a přislíbil účast, až se bude přesně rozevírat pardubický, pardubický tým. Měl to skoro okolo dneska být, ale nechtěli jsme to překrývat na podcasty, takže doufám, že nám Bury poví potom. Ja, ale jenom jestli, jestli, ještě v rychlosti můžu k tomu bačisu, já bych teda taky nerad, aby, protože vím, že asi moje slova byly poměrně kritický, já bych taky jako něko chtěl říct, že souhlasím s Garym. Oni to po té sportovní jako stránce, to byla dominance. Ale už se podle mě odstly v lize ve fázi, nebo v superlize ve fázi, kdy prostě jako už jenom ta sportovní stránka, když to řeknu, jako nestačí, že přesně jsou, jsou v lize týmů, kde jsou přesně, co už jsme říkali, jsou jako super ambiciozní Sparta, jako Boleslav, která je po, po, pomalu polně jako organizací toho týmu, fakt jako na úrovni nějakých jako profesionálních týmů, jako z jiných sportovních odvětví, to samý jako Tatran. Prostě ty týmy, jako ty týmy jdou furt jako nahoru a do toho tam vpadne, vpadne Bačis, který prostě siže si, si takový svůj sen, prostě ten sportovní, ale prostě ono už jenom to zázemí, to jako prostě hala, jako ta hala dělá taky jako hodně, já prostě jako um, jenom chci říct, že tu konkurenci mají hrozně těžkou, ale i, i z těch dalších jako z těch dalších jako levelů, prostě z těch dalších jako faktorů, který dotváří celý to prostředí, no? Jako že by, no, takže mají prostě těžký kluci. No ale za mě jsme nakousli už uh, hodně tu první ligu, a já jsem říkal Fiděvi, že my moc k tomu asi jako mít nebudeme a nechceme, protože o to jste tady vy, takže já bych to dál nerozebíral, ale to první liga mě zajímá asi hlavně z pohledu toho, koho tam teda vidíte do jak se bude hrát baráž, koho by se tam rádi viděli a pak se třeba dostaneme dál, co myslím, že i ta liga potřebuje. No? Takže dobře, děkuju. A mně se líbí projekty, které jsou uh, nakladně. Uh, líbí se mi, líbí se mi uh, projekt, který mají fůzky nad levem, uh, protože už jsou to týmy, na který si vyzkoušeli. Nejvyšší soutěž vědějí, jak bolí hrát nejvyšší soutěž. A není to tak, že uh, euforicky vpadnou jako nováček a tady nás máte a teď budeme prostě no, si tady dělat to, co chceme jako první lize, ale budou mít určitou pokoru a zároveň vědí, co uh, obnáší, jako být, uh, v té superlize a že to je náročné, že se nedá přestat makat a že, že tý práce kolem i na, tý, na těch manažerských ja, židlích je hrozně moc. Takže uh, ten, jako ten pohledu je po sportovní stránce kladnou, uh, kladnou ústí nad a zároveň vím, že ta mapa by hrozně potřebovala Brno. Uh, hrozně by prostě se Brno mělo vrátit zpátky na do, do, toho superligového pelotonu, protože jednak tam historicky bylo vždycky, ať už díky Bulldogs, nebo potom díky Hetriku, ale je to tak jako synonymum toho sportu na Moravě a takhle vlastně ta mapa se jako hrozně smrskla opravdu na půlku a Prahy, a část jako severní Čechy, možná se ta jediná spojnice uh, z se taky jako postupně uh, překazí a pak už tam zase jenom slesko, takže, takže to je uh, něco, co si myslím, že uh, kdybychom když bychom dávali těch víc faktorů, zase rozhodne to sport, rozhodne to sport jako takový, kdo bude nejsilnější v playoff a, a, předpoklady, a, předpoklady o tom, jak by si kdo měl vést, uh, úplně asi jako se nedají stavět uh, jako, hla, uh, jako hlavní argument. Uh, a to byl asi, když by jsme udělali nějaký vlet, případně roční cestu, tak bychom si o tom mohli začít povídat díky playoff. Takže a za mě tyhle ty tři týmy. A kladno a peníze, ambiciozní projekt, a dobře postavený. A no, o tom nedobře, se dobře, a to se potom dalo polemizovat, to jsem teďka řekl, jestli to, to je že no, dobře postavený, ale, ale chtějí chtěj a jdou si pro to hodně. Ústí nad Labem, moje krevní skupina, je také to moje rodné město, ale na, za druhý a, a, je to tam hezký, je to prostě na, na i třeba to v zázemí, ta hala je super na slunetě a, a, a jsou tam zase vlastně jako hráči, kteří třeba i prošli Spartou, Vyskuba Kolstrung, takže taky hráč, tady může jako ohromně pomoci tím, a, jak vysvětlit, co je vlastně čeká, o co hrají. Co mohou získat. To si myslím, že je taky jako super věc. No a, a, a to brno. No. Takže tohle jsou za mě jako aspiranti na, na postup, ale uvidíme, jestli se, tak, jestli se to, podaří, jestli se to podaří posunout. Už třeba by jenom do toho semifinále. Hm. Já si neřeknu jako nic, budu souhlasit s, s tyhle, Já vidím teda nejdál kladno s ústím. Myslím si, že jako Obzvlášť to ústí by jako extrémně prospělo na superlize, protože přece jenom jako tenhle ten region tam moc zastoupený jako, no teďka není, že jo, dlouhodobě, ústí tam na pár sezón, jak říkal Gary, bylo, myslím si, že vždycky, co jsme i hráli prostě a to, to budete mít v kluci asi stejné zkušenosti, když jsme hráli jako v mládežnických kategoriích, tak to ústí jako mělo dobrý výběry, nebo ať už ať už nějakých těch krajských výběrech, prostě tam ty manšafty jako byly fakt dobrý, a přesně už tam vidím, jako, že to nejsou nějaký, jako, to nejsou neskušený hráči, přesně nám jsou jako typu Kuba strong, myslím, že by to bylo fajn. A když jsme se bavili o tom rozšiřování florbalové mapy, tak to je moje oblíbený téma, protože já bych tam třeba, a to už je opravdu spíš takový jako přání, jo, ale, ale myslím si, že by bylo hodně zajímavý, kdyby konečně se třeba Plzni konkrétně povedlo se trošku zvednout. Protože co vím, a Fíla nám o tom bude moct se říct asi i víc, tak v tuhle chvíli jsou jako přední tři plzeňský týmy. FBC, který je v první lize, pak je to Slávě, která je v národce a pak jsou to Gorily, které jsou v divizi. A co tak jako přesanýka jsem se tak jako díval na výsledky, tak Slávě vyhrála základní část té národky a, a Gorily jsou asi docela dobře našláplí, aby aby taky teoreticky mohli jít popatrovejši. Po a vím, že jsme se o tom třeba bavili už, už v rámci Florbalce podcastu, že jako by bylo fajn, kdyby Plzeň vytvořil jako společný silný mužstvo, což ono asi není zas tak jako jednoduchý, že jo, jako udělat jeden společný tým. Vím, že se to co ale třeba udělalo pustí, že jsme tam spojili ty dva týmy. Tak jenom tím chci říct, že prostě jako Plzeň čtvrtý největší město republiky a myslím si, že už by mu taky jako tohleto slušelo. Myslím si, že to že se toho nedočkáme v následujících třeba třech letech, ale bylo by fajn, kdyby se tamto prostředí začalo tvořit. No. Ale možná Filo, kdyby s nám řekl něco o gorilách. Co? Co Gorila? Ale jako samozřejmě super, je to vlastně taková ta klasika, že kluci, co nechtějí hrát, už nemají tu ambici prostě do té super ligy z těch pražských týmů, tak aby se klidně stalo, že třeba z 80% ten tým je postavených jako prostě z kluků z Prahy, jako prostě byli na hraně té sestavy, toho chlapského mých kamarádů je tam spousta. A vlastně jako jsme se o tom bavili, no, že vlastně tam není šance to nějak spojit, protože ty týmy se prostě nenávidějí, jako. to je prostě taková klasika, rivalita. Hmm. Ale jak říkáš, no to je prostě strašně jako krásná představa, že by se prostě Superliga hrála v Plzni, v Budějovicích třeba, v, v tom Brně určitě a v Ústí, že by se prostě rozmělnila ta, rozmělnila ta Praha, protože teď je to fakt šílený, jako za mě je to fakt to je za mě věc, která nejvíc ubližuje tomu té superlize teďka. A to je prostě, že těch týmů je 8 nebo sedm v Praze. A To je prostě špatně. Hele, ale já jsem tohle tu myšlenku už taky asi říkal v nějakém jako jiném podcastu, ale já myslím, že tohle je prostě jako přirozený vývoj těch jako sportů. Že když vy se podíváte, jaký týmy hrály nejvyšší fotbalovou soutěž prostě na přelomu nebo jako v první dekádě 20. století, tak tam byl prostě jako pět, šest preských týmů, lokovltavín, o kterých, jako, o kterých teďka nikdo neví, že jo, a prostě tohle asi hold je ta daň, kterou prostě, v, jako, nebo, tohle se jako neurychlí, že jo. Prostě je, bude... to... Ano? To je, to... Ale bylo by to super, že jo, tak jako ano, se mít jako pak, pak jako v každém kraji pomalu jeden, jeden jako manšaft, ale ano, ja, je to těžké no, ta Praha prostě, že jo, tak to víme, nejvíc příležitostí, pracovních, kulturních, studijních, prostě jako prostě v těch varech, jako ačkoliv třeba se mi docela jako tak tam prostě ty mladí kluci jako co, jako, ne, jako ne, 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 nebudou studovat, nebo jako no, těžký prostě. To je, to je takový falešný pražský tým vlastně de facto, to je jako, to je jenom jak geograficky jako ve varech, ale přesně to, jak jsi zmínil třeba s těma klukama z Ústí, že prostě to si vyzobeš prostě Dominik Beneš, Ondra Kaplo, tyhle ty prostě, A? tam prostě není šance, že by tam zůstali, ale ty hráči tam jsou z toho kraje. Ale prostě ta Praha to takovým způsobem válcuje, že není šance prostě tyhle ty kluky udržet. Ale to je debata, to teď se řeší furt. A navíc Ústí docela solidně jako vybrakovala i Česká lípa, ne? Co tuším, jako pár, pár kluků tam taky podle mě, jako že tam, hmm. nevím jak to teda, jako, nebo proč, proč zrovna ta lípa je jako větší, jako lákalo, nebo jako nevím, proč vyhrála tady ten mini jako Ústí lípa, zrovna lípa, ale, ale prostě tak tam na no, kluků tam taky jako, že ano. Tak, Protože jenom. jsou super liza. Tak Jednoduchý oh. <laughs> jen Ne, ale jasně, jasně, ale že, že by si prostě prostě třeba neřekli, hele, jako pojďme tady, možná to maluju, ale jako že by si řekli, hele, pojďme tady zůstat, prostě jsme jako dobrý, mladý, šikovný vydržíme rok a prostě vytáhneme to nahoru a pak si můžeme hrát tady jako v tom našem mládežnickém, no, v tom našem, našem týmu, že jo, ne, nebudeme lézt tady jako, ale... ale to je těžký, no tak to už, to, to co se většinou jako úplně. Ale na to, na to, to, budu reagovat rychlosti. tohle to si myslím, že se ještě v tom našem mladém sportu jako moc nenosí. Takovýhle to je, a je, to dost, nebo je to dost ojednilý, aby někdo řekl přesně tady ten, nebo měl tady ten přístup. A zůstanu, abych jako pomohl, abych se jako vyhrál. A paradoxně, už jsme to jméno tady dneska zmiňovali, Kuba Bouslávek, a měl tenhle ten přístup nákladně. Hmm. něco, co vím, že má uh, Sparta o, o, něj stála a on uh, přestože jako musel vidět, musel vidět, že ten, že ten zájem je jako výrazný, tak uh, jeho první myšlenka byla, ale uh, chci jako nejdřív pomoci kladnu uh, splnit sportovní, uh, sportovní cíle a následně se potom pojďme bavit. Vážím si, vážím ty nabídky, ale pojďme to udělat jako tady tím, tady tou cestou. A nemyslím si, že to bylo podáno z toho důvodu, že by se necítil dostatečně sebevědomě. Vůbec ne. Vůbec ne. Ale takovej, kdo to takhle udělají, je, je, málo. Je toho hrozně málo. A paradoxně mm -hmm. když jste tady zmiňovali, že na, na, to ústí, tak další, že je tam pro Martin Pražel, Mikuláš Krbec, to jsou prostě, to jsou taky ústečáci, části, že to, taky nahráli jako mraky zápasu za ústí a ať kategoriích nebo tam pomáhali, a na střídavý starty nebo v baráži potom a vybojovat skoro koncí superligu, takže a mají obrovské zkušenosti a právě třeba ten Ústecký kraj nakonec bude jako bohatý na, na dobrý hráče ale a nenosí se to dost často přesně, když máš dostaneš možnost jít hrát někam bejš tak mnohdy zvítězí to osobní já a na to, že já se potřebuji rozvinout, já se potřebuji zlepšit a není to, není to postavený, posazený na úrovni toho klubu jako prvního. Hmm. To je, ale na k tomu si musíš asi jako dozrát, víš co, to ti možná řekne spíše jako starší hráč, anebo někdo, kdo je pak jako osvícený, kdo, kdo řekne, hele, je mi sice 19, ale vím, co ve mně je a odmakám se to tady a, a pak to pak prostě předám všechno ve správném pořadí, bude to tak, jak by to mělo být narýsovaný. jsou Sedí, sedí, tady, dva, sedí tady dva u vidíme. vidím je, ale, ale je to, je tak potřeba by to být jako vlastně v každém, každým týmu jeden takový prostě player, který, to, který za to vezme, že jo. Jo, ale já asi trošku moralizuju a samozřejmě v tom věku je to asi jako těžký, já taky nevím, když jsem přicházel z juniorky, tak taky jsem samozřejmě chtěl jako netka bych ideálně hrál nejvej, že jo, a to no, jako jo, a to, tohle už je, tohle už, nevím, no, to už, to už by prostě asi ten florbal musel být takový úrovni, že, že pak kluci ví, že prostě budou hrát, já nevím, řeknu ne, do 25, do 28, ale prostě budou hrát, tak, nebo zrovna ty gary, ty si hrál, ty jsi hrál díl, že jo, ale že vlastně ty a Frida, byste byli furt takový jako vzácný, jako florbalový druhý, že jo, Tako protože přece no, těch kluků po té třicíce, jako přece no po těch tuzemských florbalových kolbištích zase jako ještě tolik neběhá, ale to už, to už se asi dostáváme jako někam jinam. A vlastně už se tady trochu nakouste, to jsou ty individuální statistiky. A jestli ta, tady padlomér jako vařenka, který má, má možnost se vyhrát v Boleslavi vedle skvělých hráčů, tak to je samozřejmě obrovský kredit, který, který hráč má. A jestli si to vlastně jako pomáhá, že vlastně zlepšujeme tím slovenský floorball, plus jestli vlastně je už možný hrát jestli ta Česká Liga je schopná člověka připravit na tu mezinárodní úroveň. Protože... Vzhledem k tomu, že, jako, že vlastně asi tři čtvrtiny nebo dvě třetiny toho slovenského kádru tvořili kluci ze Superligy, který neměl ten nástup takovýhle rychle jako, jako vy. Nebo minimálně jako Holanda.